Ahoj kodičky, máme jméno Guliáš, jdeme v dalším videu ze světa World of Warcraft. Dneska se konečně podíváme do nových explicích oblastí z databaseu Cataclysm pro levely 80 až 82. Jak jsem se vůbec dostal do Kalimdoru jako Alík, je to velice lehké, stačí, že si vezmete loď ze Stormwindu, přístaviště Stormwind, připojete do této elfské oblasti Teldrassil a zde, pokud máte lítáka, pokud ne, tak musíte doplout až do Darkshore a z Darkshore se musíte dostat do Moonglade. Většinou nejlehčí cesta, jak se dostat do Moonglade, je přes Felwood. Omlouvám se, teďka musím nakliknout Felwood. Vlastně jdete od spoda z Ashenvale nahoru, až zde naleznete průchod do Moonglade a z Moonglade se vlastně dostanete do Winterspringu, kde je přechod do Hyalu. A Hyal je velice krásná lokace. Už se moc těším, až začnu vlastně plnit moje první questy v Hyalu. Budou vlastně moje první questy vůbec, protože Cataclysm jsem moc nehrál. Přeskočil jsem vlastně rovnou na Pandy, což není vůbec dobré a chci si vlastně projít ten příběh trošičku. Takže moc se těším na XP, bude tady určitě hodně adrenalinu, dobrodružství v této lokaci je velice rozsáhlá. A je to rozdělené určitě na nějaké menší podoblasti, takže to bude velice zajímavé. Ale jak se tam vlastně teďka dostaneme, jak jsem říkal předtím, takže se musíme dostat do Winterspringu. Což bude velice lehké, stačí, že si nasadíme na našeho mamtíka, Grifíka a pokusíme se dostat z této nádherné vypadající oblasti. A mně se jako Moonglade velice líbí, já mám velice rád elfské oblasti, jako jsou velice plné stromů, zvířátek a je tady jako málo lidí, což se mi hodně líbí. A ta zeleň a vlastně všechna ta jemná atmosféra, to je prostě pohodička úplná. Takže teďka se dostaneme konečně k tomu průchodu, kudy se nám cesta rozdělí do dvou směrů. Tady vlastně chrání tady ty krásný medvíci. Tak. Což je velice pěkné, taky můžeme jezdit na mountu v jeskyni, což vlastně v hodně jeskyních nemůžeme, ale jakož tady to je takový průchod, takže tady prostě můžeme projíždět jak chceme, což je super. Teďka musíme nalíst cestu, kde se odbočuje. Což bude velice... Já už jsem tady hodně dlouho nebyl, zase. No, ale pokusíme se, snad najdu správnou, takže... Tudy teďka, zkusíme to tudy. Tak. A teď zkusíme odbočit přímo sem. Snad jsem odbočil správně, ale no uvidíme. Uvidíme, už se tam blížíme. Jo, a odbočil jsem správně, super, jsme ve Winterspringu. Jak můžete, jak je to zimní, velice zimní oblast, je tady hodně sněhu, gejzíry, všude jsou nějaké vodopády, ale většinou zmrzlé. Ale to nám vůbec nevadí, my se musíme dostat přímo sem, odkud poputujeme do Hyalu. Jak vidíte, tak tady mám takový červený flíček. Ten červený flíček značí to, že tam můžu kopat, jelikož jsem archeolog. Ano, v Cataclysmu si už konečně můžete vytrénovat archeologii a můžete kopat vykopávky. Máte vlastně na to XP a z těch vykopávek si potom můžete skládat i vlastní itemy, což je velice zajímavé a mě to hodně baví teda. Ale teďka nemám archeologii vůbec vytrénovanou. Takže jsem si to vzal jen tak vlastně pro zábavu. Takže potom se s tím jinak budu zabývat více, ale teďka hlavně na XP musím psát 5. A při té příležitosti by se mohl nakraftit nakutat nějaké vzácné rudy. Jelikož jsem vlastně kopáč, mám vytrénovaný mining, teďka vlastně musím z té firmy jak vyzvat, no to je profese super. Takže máme engineering a mining, mám taky archeologii, mám fishing, cooking a first aid, první pomoc. No my teďka jo, jedeme správně, zatím musíme tady po té cestě a určitě se dostaneme do Hyalu za chvíli. Tady máme nějaké medvídky, ale necháme být, oni jsou zatím jakoby hodní, takže nebudeme je tady zbytečně zabíjet. Budeme zbytečně prolívat medvědí krev, potom se nám budou mstít na dětech, na dětech, medvědi. Tak jo, dobře. A s jakým spekem vůbec budu hrát teďka? No kluci, rozhodl jsem se pro prota. Jelikož si budu chtít potom pár těch bossů vlastně těžších elitek tankovat sám, tak jsem si vzal prota. A prot je i velice dobrý na damage. Když si vezmete vlastně nějaké itemy na crit, tak má i velice vysokou crit chance.
vlastně z jeho talentu, takže build je velice dobrá, prostě klasa na samolevelování pro solo. Pokud jdete jako rád sám, prostě samotář, a potom můžete vlastně i tankovat i různé dungeony a já si myslím, že lépe sbíráte equip pro svoji klásu, když jdete pro ta protection. A to je to je jako můj názor, kluci, a možná teďka už jedu špatně, ne, pořád jdu jakoby nějak dobře, takže to zkrátím si to tudy přes zamrzlé jezero, upí. Tady pobíhá nějaký duše, ztracené duše, ale vůbec se nebude všímat, ale. A jako další spec, který mám, tak mám, jestliže mám prostě arms, to mám na PvP, prostě player versus player, to je nejlepší, co si můžete vzít arms. 65, to nás nechá být. Doufám teda, že nás nechá být. Mohla by, nech nás být. Nech nás být. Nechává, super. Kopá si tam veselé archeology. To je taky archeolog, takže si tam veselé kopá vykopávky. Nějaké ztracené. Jojo. Nedávno jsem vlastně začal hrát vůbec na Kataklizmu, na Twin Staru, což je vlastně úžasné, že konečně na Twin Staru přišel takzvaný datadisk Kata. Je to fakt super. Hodně lidí začalo se znovu hrát. Teďka se vlastně můžeme podívat, kolik lidí tady hraje. Dáme v hůl. Tak teďka je 1100 lidí u Aliance jenom. Takže možná bude 11 lidí u Hordy, což je něco kolem 2300, když se čteme i ty zbytky. Což by není špatný, si myslím. Na tady ten server, na ten jediný server, jakož Twin Star má pár serverů. A on má jako docela dost serverů. Má základku jako Vanilu, můžete si připojit na Vanilu, potom The Burning Crusade, Breath of the Lich King a Cataclysm. Takže si Twin Star vlastně stačí udržet všechny datadisky, aby se lidi pořád bavili, což je velice pěkné. Si myslím, jako, že je od nich fakt hezký, že se o to snaží. A myslím, že jim to docela funguje. Twin Star je velice stabilní server, takže nemáte vlastně problémy většinou s lagama. Je tady hodně málo bugů, questy jsou většinou funkční, je tady milý kolektiv. Někdy tady potkáte úplnýho tupce, ignorantskýho, ale jako by to je v každé hře, to se jako nemůže takhle brát, víte co, jako ty lidi jsou všelijaký a pokud prostě mají špatnou náladu, tak udělají ledacos, jako, to určitě ano. A už se blížíme k našemu cíli možná. Ano. A zde možná nastává problém. A velký problém. My se musíme dostat na druhou stranu. Asi. Winterswing, ano, musíme se dostat na druhou stranu. Ale jak se tam dostaneme? Oh my god, tam někdo lítá. Takže musíme to nějak objet. Asi nejlepší to bude objet z druhé strany, ale počkej, za to objedeme. Měl by to jít, tak to zkusíme objet teda. Ty vado, to je fakt záhadný teďka. Já jsem úplně zapomněl, že tady vlastně není most, on spadl. Už je to asi jaká doba, spadl, ale spadl. Čeká. Oni nechávají bejt? Už jsem asi na něj moc velký level, tak mě nechávají bejt, no. Kdyby jsem byl 50 nebo 55, tak by mě určitě hnedka napadli. Tak jsou agresivní, sviňáci. A my se teďka pokusíme vlastně dostat překlenout tady ty hory. To bude těžký. Snad ne. Zkusíme to tady nějak bugnout. Sakra! Začínáme padat. Nesmíme spadnout, nepadej, ptáčku. Oh my god, super. Super, hele, dostáváme se tam pomalu, ale jistě. To se mi líbí. Ne, on po mě útočí. Se zbláznil medvěde? Chceš jako fakt zabít? To si myslím, že ne, hele. Jdeš se zpátky. Tak jsme tady. A teďka jak se dostaneme vlastně na druhou stranu. Už to vidím. Dobrý. Tak, už se blížíme vlastně možná k tomu vchodu. Do Hyalu. Ano, jsme zde, kluci. Jo! Dokázali jsme to. A hele, vidím dalšího hráče, ahoj. For the good of all.
Pozdraví mě taky. Asi mě nepozdraví, a jak se mu to trošku seká, klukovi ušatýmu. Ano, seká se mu to nějak hodně. A já jsem ho pozdravil, víte, jak jsou lidi nevychovaný a mě nepozdraví, to je hnus. Co to tady bylo? Co jsem viděl? Pozůstatky z jakého zvířete? Nevím, ale z koho. Z čeho teda? Z koho? Uvidíme dál. Tak, když jsem se viděl... Ještě. Zkusíme ho napadnout, uvidíme, jak jsme silní. Takže hodíme hnedka. Skill, super. Poslední, 2000 bylo. Jsem se taky naučil se používat ty skilly, takže tady máme Thunderclap, musíme to zkombinovat s Endem. Tak, to by bylo. Thunderclap, to je ono, teďka mu vlastně snížíme damage. Time between attacks increased by 20%. Takže on útočí pomalejš. Protože mu zvětšíme dobu mezi útokama. Takže on útočí vlastně mínkrát. To je fakt super. Ale my jsme vlastně tady už. A jo, hele, už jsme konečně našli tu oblast. Supáčo. Ale teďka se musíme porozlídnout po okolí, jelikož já jsem tady vůbec nebyl předtím. To bylo něco nového pro mě. Tady je nějaký most? Ne, to není most. Vůbec není most. Aha, nech mě bejt. A se potřebuji podívat z té, jestli tady budou nějaký questy. Dooms Butcher. Oh no. Tady jsou nějaký nasraný gnomové. Koukejte na ně. Jak jsou naštvaný. A já jsem nic neudělal. Jak co ty vůbec mám udělat, sakra? Twilight Cultist. Dobře, se pozrieme zde. What the heck is this? Takže využijeme pódium. A co tady můžeme vlastně teďka dělat? Inspire. Twilight Speech. Co se děje? Já jsem nic vůbec nedělám. Step down. Já chci se stoupit dolů. Prosím. Možná potom, až bude vlastně nějaká příležitost, tak provedeme nějakou slavnostní řeč. Ale zatím to vypadá, že ne. Čemu tady ten vůbec portál? Zkusíme použít. To je úžasný, ale nic nestalo. Aha, to nic není. To je super oblast. Žádný quest, zatím nic. Zatím mě to baví. Zatím mě to opravdu baví. Hele, the force of speciation. Možná co bude. Chcete mě bejt? Páni, ještě si. Říkal jsem něco sakra, ne, nech mě bejt. Tak je další. To je 82. Ahoj. Ho pozdravíme. Peace and prosperity. Peace and prosperity. I'm out of range. A tam je další 82 taky. Taky ho pozdravíme. Ahoj. Musíte si udělat kamarády i na obou stranách. Což vůbec jako není nikdy špatný. Co to je? To je kadibutka. To je normální kadibutka. Tady ten měsíček, to je super. Hele, tady máme, cože? Co to je? Tady je obchodník. Cože? Opravdu obchodník. Nám to dostane manu, což je docela blbý, protože my manu nepoužíváme, takže tady nic si nevybereme. Ale tady je nějaký zástup lidí. Instruktor. Super. Jak to vidím, tak asi se odtud... Nic se dozvíme. Tady to neví. Tady máme řezníka s nějakým masem, blacksmith. To je vůbec není špatný, musím se aspoň pár věci. Ale jinak, kluci, jinak... Mrtvo. Mrtvo na pěšině. Takže vůbec... Já jsem se zase o větev, oh my god. A zkusíme další oblast. Seed of the Chosen. Ty vole, to je fakt zajímavý, to je jako... Žádný quest zatím, jsme na začátku. Možná se to jakoby až dál vlastně se to trošku poleví a možná najdeme více questů. What the? Seed of the Chosen. Že bychom začínali objevovat konečně ty questy. Stále nic. Tady jsou nějaký lidi už napíchaný.
Napíchaný, co jsem to řekl. What the? Oh, zkusím ho zabít. I can't do that. Ahoj. Not ready yet. Okay, jdeme na to. Oh, za 1000. A jdem. A znova. Lupo tam. Can't do Lupo that. tam. Já vlastně potřebuji damage trošku možná, jak se dostaneme. Not ready yet. Tak, za 5000, no tak ale, to se nám ale líbí. I can't do that yet. Pej, That super. ability isn't ready yet. Ability, Ready yet. 1500, I can't do that yet. za 500, za 2800. That ability isn't ready yet. Proto je prostě úplně super, skoro neumíjáte a Afraid. ty prostě moby si umlátíte za chvíli. Tak super. Co se stalo? Potřebujeme příběh na Ogre, hele. Co bude chtít dělat? Prokletí, kdo zabil člověka, tohle není dobré. Ale já jsem ho zabil. Co se děje, kurva? Já jsem možná udělal něco špatně. Ne. What the hell? On se převtěl v Ogra a potom zpátky se změnil. Oh shit. Tak to bylo fakt zajímavý teďka, kluci. Viděl jsem neuvěřitelnou věc. Elf byl Ogre. And Ogre byl Elf. Ne. What the hell? To je fakt divný. Jak se můžu taky změnit v Ogra? Já to chci taky zkusit. To je fakt zajímavý, jako ty krásko. No tak ale jdeme pryč, tady to je taky divný. Divný místo, opravdu divný. Můžeme něco nalézt tady v tom domečku? No, to je jaká ruka. A tam mám maso na stole, tak to nic není. To vůbec nic není pro nás, ale. Já se zkusím zeptat tady toho pána. Jestli to ještě bude. Odpovíš mi? No. Kde najdu nějaké questy? Teď to bych chvíličku asi trvat. A ne, tak to je v klidu, jasně. Pojď do sebe. Řekni mi, kde najdu nějaké questy, milý Ogře. No. Pojď, neboj se. Šup. Vyklop to. Právě teď jsem dorazil. Já jsem teďka právě dorazil do této oblasti, takže já nevím, jakou kde mám začít nový quest. Ty vado, no tak jestli budeme muset jít zpátky někam po nějaký quest a snad to pokud nebude tak daleko. Na mapě velký strom nahoře, tam začne ten chain. Aha, dobře. Takže se musíme dostat k velkému stromu, tam můžeme začít dělat questy, super. Díky, že jsi mi poradil. A jak se mám kurva dostat? Oh my god. Kluci, možná budu potřeba opravdu lítáka, ale já tam dojdu po svých. Budu tak tvrdý a dojedu ten obrovskou vzdálenost pěšky. To byl možná i šílenec, protože to bude strašně daleko. Oh my god. Tak dobře. Proč nemůžu lítat? To stojí vlastně moc do goldu, že jo? Aha, opravdu stojí moc goldu, no. Škoda, ale kudy teďka? Jsem nahoru. To je líták. Musím si vzít lítáka. Takže se dostaneme teďka pro lítáka. Co to je za oblast tohleto? To je velice zajímavá, stejně to není. To je jaký démoni? Oh shit, démoni, no. Nemáme démony. A tady máme prvního lítáka, co vychováme. Oh!
Scenarius, ahoj, brácho, už jsem tak dlouho neviděl. O, tak to je pěkný shledání, ahoj, ahoj, ahoj. Tam máš nějaký svoje iluze? Krásný, a tady je líták, pan master. Ahoj. Kudy se vlastně můžeme teďka poletět? Nikde. Takže musíme si všechno objevit, to je fakt super. Ale v tom problém zase takový nevidím. Co si nemůžeme nakoupit? General goods. Koupíme si... koupíme si celé životy. Tak koupíme si 5 těch bufánků aspoň. Takže kluci, tak jsme to trošku prozkoumali, tuhleto oblast. Já si myslím, že by to mohlo zatím stačit, tohleto video bylo dostatečně dlouhé na to, abyste se možná unudili k smrti, ale možná také ne. To je podle toho, jestli vás to bavilo. Mě to teda bavilo, objevil jsem konečně novou oblast. Ale teďka nastává ten hlavní bod, od kterého se musíme odpíchnout, takže musíme se dostat až nahoru, až na špičku vlastně ledovce. A tam bychom měli začít vlastně plnit naše první questy. Na ty se velice těším, ale musíme se tam teda nejdřív dostat. A teďka jdu vlastně špatně úplně. Ano, jdu špatně. Musíme jít zpátky a narazit na jinou jeskyni. Tam by se měl narazit na jinou jeskyni. Každopádně lidičky, děkuji, že jste koukali. A byl byste moc hodný, kdybyste mi vlastně dali like, i subscribe mého channelu, nebo vlastně odebírat můj channel v češtině, obávám se, to pořád mluvím z angličtiny, takže odběr na můj channel. A pokud byste to sdíleli i s dalšíma vašima kamarádama, tak bych jsem byl velice rád a hodně mi to asi prospělo. Mohlo by to vlastně mému channelu růst a za to bych jsem byl velice vděčný. A také mi řekněte, jestli se vám tady to video jako líbilo a jestli mám dále pokračovat. A uvidíme se teda příště. Určitě. Co se tady stalo? Dobře, tak tady to bude záhada teda na příští video. Zjistíme, odkryjeme to tajemství, co se tady přihodilo. Zatím se tam mějte pěkně kluci, určitě mi nezapomeňte dát like, dislike, nechte nějaký koment tady pod videem, mějte se pěkně, ahoj, papa, v příštím videu.